335 milionů korun, tolik rozdělil výbor kultury, cestovního ruchu a výstavnictví na svém prvním povolebním zasedání. Peníze poputují na základě doporučení grantové komise do jednoletých grantů i na podporu víceletých grantů pro období od roku 2020 až do roku 2023. Je to 7 oborů, je to divadlo, tanec, balet, literatura, film a ostatní. A v ostatním si třeba diváci vaší televize můžou představit letní letnou, což je nový Cirkus. Co se týká žádostí, tak v letošním roce bylo podáno přes 700 žádostí. Systém grantový je nenárokový, to znamená odborná komise, která rozhoduje, prostě rozhodne o těch z jejich úhlu pohledu nejkvalitnějších projektech. Podle předsedy výboru je v budoucnu potřeba zkvalitnit turismus ve městě, a to právě za pomoci kulturní nabídky. Chceme ten cestovní ruch rozprostřít a k tomu by měla sloužit právě kultura. My budeme rádi, když zahraniční turisté nebudou jezdit jenom za Karlovým mostem, za Pražským hradem a Pražským orlem, ale budou jezdit třeba za hudbou, Pražské jaro, ale i nonverbálním uměním, jako je tanec, výtvarno, literatura. Někteří členové výboru pak chtějí podporu menších subjektů tak, aby Praha nabídla co nejširší škálu možností, kam lze za uměním zajít. Jak vám to nepodpoříme my, hlavní město Praha, tak to bude dostanou jenom velké příspěvkové organizace, velká divadla, velké v uvozovkách firmy a poté ta malá kultura, to zná malé bary, jazz kluby, music bary, tak to všechno zanikne. O udělení grantů projektům rozhoduje grantová komise, která se skládá z odborníků a do jejího rozhodování politici nezasahují. Někteří členové výboru právě s tímto příliš nesouhlasí. Jsou to totiž pak oni, kteří musí pro jednotlivé granty zvednout ruku. Předsednictví chce rozhodující slovo komise zachovat i v následujícím čtyřletém období. Jan Varga, Televize Praha.